Takže je čtvrtek večer a místo toho, abych něco dělal, tak sedím u YouTube a pořád a pořád a neustále uploaduju. Jo, prostě ono těch videí jako není málo. Takže mezi tím kouřím, piju čaj, už jsem po véče, ale možná, že ještě nějaký to jako slupnu. A co chci říct? Vytáhl jsem v téhletý strašný hromadě, jsem zase opět prohrabal tu hromadu, a vytáhl jsem nějaký starý hadry prostě, nějaký starý povlečení, jo, nějaký starý svetr a tady prostě z houpačky, co se rozpadla, tak jsem prostě našel nějaký molitan. Takže to všechno použiju na zateplení těch spir, který budu vyrábět. A už jsem tady sfouknul takový prototypy, možná to bude vidět, jsou takový prototypy, který vlastně mě slouží k tomu, jestli to je proveditelný nebo není proveditelný. To je taková vlastně studie proveditelnosti, dalo by se říct. A jedno kolínko na vlastně odpadní vzduch z místnosti, respektive z garáže, už mám přichystaný. Jo? Tahle ta část, ta bude v místnosti a povede vlastně tamhle tudy a povede to ven. Jo? Proto ten zbyteček není vlastně zateplený. Ale co chci říct, pořád to tady měřím a rozměřuju a myslím si, že to docela půjde, že to bude, ale s těma kolínkama bude strašná práce. A vzhledem k tomu, že zítra jdu na snídani, na oběd i na večeři a pak mám, po večeři mám vlastně večerní úklid, abych dostal ještě nějaký to žrádlo na víkend. Mezitím ještě musím stihnout nějakou tu sprchu, že jo, vyfénovat se, posedět, dojít si pro nějaký vajgly, že jo, sehnat nějaký vajgly, tak zítřejší den bude takovej dost nabitej. Takže to vypadá, že zítra možná sfouknu jenom přívod, možná, že nesfouknu ani ten přívod, prostě napojím si ten větrák rovnou do rekuperačky a v sobotu a v neděli se vlastně pověnuju tomu to dopojit a zprovoznit. Takže možná, že na nedělním videu už to hotový bude.